Staroměstské náměstí je po celém světě známé díky nafukovacím medvídkům, předražené šunce a trdelníkovým slavnostem. Nic proti turistickému konzumu, ale nechybí tomu všemu nějaká vertikála? Píše se rok 1648 a Evropu sužuje 30-letá válka. O nadvládu nad kontinentem již po tři desetiletí bojují katolíci, vedení císaři svaté říše římské z dynastie Habsburgů a protestanté, kterým v této fázi dominuje Švédsko. Válka se pomalu chýlila ke svému závěru a její poslední bitva se měla odehrát v Praze. 26. července terlo švédské vojsko vedené generálem s markem do města a díky lstě se mu podařilo bez boje obsadit celou levobřežní část, včetně Pražského hradu. Obyvatelé starého a nového města se však Švédům stihli postavit na odpor a dokázali jim zdorovat po více než tři měsíce. Praští obránci se během nejtěžších bojů modlili k paně Marii. Za pomoc s odražením švédských útoků ji slíbili postavit pomník na staroměstském náměstí. 27. října 1648 byla podepsáním Vestfálského míru ukončena 30-letá válka. Šest dnů na to ustalo i obléhání Prahy, Švédská vojska odtáhla domů s bohatou kořistí uměleckých předmětů ze sbírek Rudolfa II. A hlavní město Českého království se pomalu začalo zotavovat z ran, které za 30 let válčení utrpilo. Pražané nezapomněli ani na slib, který dali paně Marii a na staroměstském náměstí vstyčili Mariánský sloup. K jeho posvěcení došlo 13. července 1652 za přítomnosti císaře Ferdinanda III. Autorem sloupu byl významný český sochař Jan Jiří Bendl, který se při jeho tvorbě nechal inspirovat mariánským sloupem z Mnichova z roku 1638. Pražský sloup byl vytesán z pískovce a měřil 16 metrů. Na jeho vrcholu stála pozlacená socha neposkvrněné Pany Marie, šlapající na draka. V podstavci sloupu se nacházela schránka pro středověký obraz Pany Marie Rinecké, před kterým se obránci Prahy modlili během švédského obléhání. Na menších soklech kolem sloupu stály sochy čtyř andělů, bojujících s dňábly, kteří měli symbolizovat válku, mor, hlad a herezi. Mariánský sloup od Jana Jiřího Bendla byl první barokní památkou v Čechách a inspiroval desítky dalších mariánských sloupů po celé střední Evropě. Sloup byl symbolickým a duchovním centrem Prahy, Pravidelně se k němu konala náboženská procesí a podle jeho stínu se v Praze určovalo poledne. Až do roku 1918. V neklidných dnech po vzniku samostatného Československa docházelo na mnoha místech k odstraňování symbolů svržené Habsburské monarchie. Na toto obrazoborectví doplatil i Mariánský sloup. 3. listopadu 1918 se na Bílé hoře konal tábor lidu, pořádaný národně sociální a sociálně demokratickou stranou. Účastníci se poté vydali na staroměstské náměstí, kde za pomoci žižkovských hasičů, vedených bohémem a anarchistou Frantou Sauerem, začali strhávat Mariánský sloup. Zhrození obyvatelé starého města se tomuto vandalskému činu snažili zabránit. Proti organizované přesile však neměli šanci. Mariánský sloup byl po 266 letech, kdy zdobil staroměstský rynek, zbořen. Rozvášněný dav se následně vydal na Karlův most, kde chtěl pokračovat sničením barokních soch. Dalšímu řádiní jim ale naštěstí stihla zabránit armáda. Trosky Mariánského sloupu byly počase odklizeny a dnes je můžeme nalézt v lapidáriu Národního muzea v Olešovicích. Proč si ale Žižkovští vandalové vybrali za cíl právě Mariánský sloup? Kvůli chybnému výkladu historie. Sloup byl totiž českými nacionalisty, milně považován za památník bitvy na Bílé hoře a popravy 27 účastníků stavovského povstání. Navíc byl sloup vnímán jako symbol habsburské nadvlády a rekatolizace. Jaká je ale skutečnost? Jak jsme si už řekli, Mariánský sloup nepřipomínal bitvu na Bílé hoře, ale úspěšné ubránění města před Švédy, které se odehrálo o 27 let později. Sloup nelze považovat ani za symbol Habsburské vlády. Císař Ferdinand III. sice přispěl na jeho stavbu a osobně se účastnil posvěcení, členové Habsburského rodu však v Praze sponzorovali spoustu dalších uměleckých děl a veřejných staveb. Podle této logiky bychom za Habsburské symboly mohli považovat i Rudolfínum, Národní muzeum nebo Národní divadlo. A symbol rekatolizace? To je složitější. Je pravda, že mariánské sloupy ze 17. století se vymezovaly proti reformaci. Velká část protestantů totiž na rozdíl od katolíků odmítá mariánský kult. Sloup na staroměstském náměstí byl však i přesto především výrazem díků za úspěšné odražení švédského obléhání a ne rekatolizačním symbolem. Svržení sloupu v roce 1918 bylo tedy postaveno na chybných historických argumentech, bylo nesmyslné, neoprávněné a barbarské. Naštěstí ale vždy existovala snaha Mariánský sloup postavit znovu. Po sametové revoluci pak vznikla společnost pro obnovu Mariánského sloupu, která tyto snahy postupně začala uskutečňovat. V roce 1995 společnost oslovila akademického sochaře Petra Váňu, který se svou hutí od té doby pracuje na kopii sloupu. V roce 2013 za primátora Bohuslava Svobody rada hlavního města Prahy schválila obnovu sloupu, a roku 2017 k ní stavební úřad městské části Praha 1 vydal stavební povolení. Mezitím pokročily i práce na kamenických a sochařských částech sloupu, které jsou v těchto dnech již téměř hotové a připravené v Praze. Sochu neposkvrněné Pany Marie naleznete v celetné ulici u jižní stěny Týnského chrámu. Zahrady za nemocnicí sester Boromejek na malé straně ukrývají podstavec a dřík sloupu. Zbytek architektury kotví na lodi poblíž Karlova mostu. Nic by tedy nebránilo znovu vstyčení sloupu. Na neštěstí Mariánský sloup má kromě svých příznivců i nemalý počet odpůrců. Ti v současnosti drží většinu křesel ve vedení Pražské radnice. Proti Mariánskému sloupu povětšinou vedou stejné chybné argumenty, které před lety vedly k jeho svržení. Znovu postavení sloupu je navíc bráněno zcela absurdním způsobem. Stále platí všechna předchozí stavební povolení. Současný magistrát však odmítá vydat souhlas se záborem veřejného prostranství po dobu stavby. O Mariánském sloupu se v posledních dnech vedou bouřlivá jednání na radnici i v pražských ulicích. Proběhlo několik veřejných manifestací a podpisových akcí pro i proti jeho obnově. Snad se časem obě strany usmíří a konečně se dočkáme znovu vstyčení této významné a krásné památky.